Ahoj, ahoj, vítám vás už u pátého dílu ze hry Harry Potter a Kámen mudrců. A pokud se divíte, kde to jsme, tak jste asi neviděli předcházející díl, kde jsem to musel ukončit a je tohle, to je druhá část té rozpůlené části. Takže netuším, jak to bude na sebe navazovat, každopádně pojďme na to. Už jsme tady? Snape! Severus? Wow! Did you see that? Professor Snape just came out of the Forbidden Corridor. He's limping quite badly. Come on, Harry. Let's take a look before Filch comes back. Hear that growling? Oh, I think there's something awful down the corridor. No, něco hnusného tam asi je. Trojhlavý pes. Better tell me on the run. We'll be late for our defense against dark arts lesson. Tak rychle. Hoši a děvčata, na hodinu černé magie. Today we learn to illuminate dark magic with the Lumos spell. Fine. Watch my wand. Then hold down the mouse button and dobře, kreslíme měsíčky. To bude nejlíp Hermioně, kreslit měsíčky. Teda ještě ne, ale za pár let jí to půjde nejlíp ze všech. No, přes 50% mám, 96% to je slušný. That was spot on, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Try working faster this time, Mr. Potter. Tak fajn. Takže další měsíčky kreslíme, no tak to je výborné. Hermiona si to může nacvičit. Nevesá 5%, to je dobré. Well done, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. Go on, Mr. Potter. Try again. A co dělají ostatní, jako jo, to jenom já se tady snažím prostě a ostatní nic nedělají. An outstanding effort, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor. Tak a teďka potřebuji 20. Třeba předběhnem z Miozel. Tak jo. Tohle to je plána velmi dobrý pokus. An outstanding effort, Mr. Potter. Effort není úspěch, ale pokus. 50 bodů. Screw you, Slytherin. Screw you. No, teďka si dáme ještě to cvičení a pak to ukončíme. Begin the Lumos challenge to practice the spell. Follow me, Mr. Potter. Hold down the mouse button to aim the spell. To cast Lumos, let go of the button. You may practice on that gargoyle. Lumos! That's quite bright, isn't it? Now you can cross the chasm and collect your challenge stars. I'll meet you at the end. Tak fajn. A jak se tam dostaneš? Ty se tam zase teleportuješ, co? Kromě toho tady mají být 4 tajné místnosti. Uvidíme.
tam nahoře, první věc, kam se chci dostat. Trefíš to? Takže tady budu muset najít zase nějaký další chrlič. Je zajímavý, že chrlič je anglický gargoyle. No, tady jsou dva flipovací. A tamhle je... Alohamore. Takže... Flipnem jedno. Flipnem druhý. Tak. Pak tu máme chrlič. Takže to není časem omezené, ten chrlič. Aha. Ještě na druhou stranu musím. Evidentně. To vypadá zajímavě. Fajn, takže tady to budu muset poskákat. Dobrý, zachytí se svého kouzla. No, aspoň tak, že Harry, že jo. Aspoň něco. Tak jo. Tady to přeběhneme a skočíme pro hvězdu. Jsme totiž hvězdy. Jasně, aloha more hemeroidy, nebo co to říkáš? Tady nic. Tady ještě tady možná. Taky nic. Co tady? Vždycky tak strašně rozáří ten Lumus. Tak, saveujem. Tak, to máme. Dobujeme mít druhou hvězdu. Tady bude sekret. Tak ne. Já tak nějak v to doufal. Tak, jedna. Druhá fazolka. Je tady další Wingardium. Wingardium Leviosa. Tak. Teď nám to otevřelo další Lumus. Hezký. To je zí nahoru dolů. Přesně to potřebuju. No. Pojď. Výborně, Harry, už na tom stojíš. Tak, dobrý sekret. S hvězdičkou. A s žábou, no tak to je ještě bomba větší. Tady další hvězda. Sem můžu. Obraz ne, ale tamhle. Doufám, že to bude, jestli je to tady. To zase stojí na místě pro změnu. Flipni to. A ty alumusni to. Zajímavé. Tady fakt nic není. Ještě tam by něco mohlo být. Nic, bohužel.
Bohužel. Tak to je pátá hvězda. Tam taky nic není. OK. Co tady? Taky nic. Žába. Jej. Děkuju. Co? Hezky dobře schovaný sekret. Jasně, aloha more. I tobě. I tobě, Harry. Tak. Ježíši, zas tenhle ten... Já to potřebuji dobře otočit a trefím ho. Tak. Díky, že mi otevřeš. Jsem to ještě pořádně neprozkoumal. A, tam mám jít. Tak tam ještě nejdu. Nemusím projít. Jestli jsem něco nevynechal. Asi ne. Asi jaky ne. A odsud jsem přišel, že jo? A odsud jsem přišel. Ještě tady by něco mohlo být schované. Asi ne. Vypadá to, že asi ne. Tam už jsem byl. Jasný. Takže teďka můžu jít dál. Savujem. A je tu další Lumus. To jezdí, ha. Připadalo, že to stojí, ale asi ne. Dobrý, dostalo to za vyučenou, ať už to bylo cokoliv. Lumus. Lumus minima. Tamhle to teďka jezdí. Tak, tam se dá vlíst? Dá se tam vlíst? Harry? Ne, nedá. Škoda. Žába! Ne, tady nic není. Fajn. Tyjo, tohle z toho bude nejdelší epizoda. Ne, já sem ještě nechci, já to tady chci prozkoumat. Děkuju. Děkuju, převelice. Zajímavé. Dobrý. To jsem se postaral. Tady nic. Že by tady? Taky nic. Se asi mám teprve dostat tady sem, hle. První mám vyjet po tom jezdícím neviditelným, viditelným čímsi. Tak jo. A není to skoro bez lavínek. Hello again, Harry. Co tady děláš? Ještě něco jsem si nerožnul. On to ještě jede dál, že jo? Aha, ale tam nevyskočím. O, hezky, Harry.
To neskočím. Jsem magor, ale ne takovej. O, místo toho radši skočím do hlubiny, že? Tak vyčaruješ ten Lumos už? No hurá, Harry. Hele, zkusím tam přijet a třeba tam něco bude. Aha, to jde akrát sem. Tak fajn. Jo, ještě bych se mohl podívat, jak si vedem. Máme ztrátu 49 bodů, teď já jsem získal všechny body, co šly. Takže máme tak velkou ztrátu. Teď ta ztráta předtím byla menší než teďka, ale já možná, když tady tohle dohraju, tady tuhle část, a získám všechny hvězdy, tak získám body, což by znamenalo, že možná nebudeme prohrávat o tolik, ale zde nebudeme prohrávat. Jako to je hezký, akorát já furt nevím, jak se mám dostat nahoru. Dobrý, zachytil se. Jako tady to on z toho vyjedu, ale tam dál, potom tam jsem viděl ten savebook. Musím jít dál. Tady to na mě vyletí zase. Tady nic nebylo, jestli si dobře pamatuju, ale možná tohle z toho skočí Harry. Hvězdy Čanda. Žába. To nic. Co ty tu děláš? OK. Beru. No, jo, hurá. Tak jsem se musel jít. Chceš jde zmizel? Jo, ztratil ses. Já ti nepomůžu se najít. Možná ti pomůžu se najíst, ale najít se určitě ti nepomůžu. Tak jo. Teď potřebuji vyjet teda nahoru. A můžu to tam pak projít. Tak zase čau skoro bez hlavy, Niku. Hello again, Harry. Tak, teď můžu jít tady. Další Lumos. Jo, to je potřeba, aby nás to dopravilo na druhou stranu. Slyším žábu. Žábu už nepotřebuju. Ale tady bude nějaký sekret určitě zase někde. No to jsem moc daleko na Alohomore. Tady nic? Dobře, tady nic. Tady panic. Panic on the ocean.
Nepropadejte panice. No, když už tam ta žába byla, tak jsem si ji vzal, ale ne, že bych ji potřeboval. No tak, bude to? Přijede to sem? Dobrý, už jsem si myslel, že se to za to nechytí. No nestůj tak na okraji. Já vím, že jsi na okraji společnosti, ale nemusíš stát pořád na okraji. A, ah, profesor, Squiller, Squirter. No už to ani 49 bodů, už je to jen 29, to jde. Hey, děkuju. I just saw Ron down in the entrance hall. Vypadáš jako Ron. I wish I could be a seeker. I just saw Ron down in the entrance hall. Tohle není zrcadlo. Tak jo. Zase budu muset vyskákat nahoru, že jo? Mně je to jasný. Byli jen dva, takže jsem se zbavil. Jo, fazolky. Spousta fazolek. To jsou teda zvuky hodně zajímavé. Jako takové zvuky bych čekal v nějakém vykřičeném domě nebo tak, ale ne od trpaslíků, kteří tady chtějí fazolky. Tak jo, potřebuji to udělat s pořádným rozběhem. Jo, přesně takhle, Harry. Přesně takhle. No, dobrý. Oh, yeah. Potřebuji save book. Next is our potions lesson, and it looks like we're already late. Já si to chci savenout, ale já nemám kde, jaksi. Prosím, ať tady někde save book. Prosím, ať tady někde save book. I am your potions teacher, Professor Snape. Today, you will learn how to mix a Wiganweld healing potion. You're late for potions, Mr. Potter. Inexcusable, even for celebrities. 5 points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wigan tree bark, moly, dittany, and flubberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients. No, dobře. Doufám, že tam bude savebook, profesore Snape. That must be dittany. Jestli nebude. Where am I? I wonder if Snape tricked me. Ah, save book. No nic, dámy a pánové, tohle z toho bude všechno pro tento díl Harryho Pottera. Doufám, že se vám líbil, no a budu se na vás těšit zase příště, zatím se mějte a ahoj.